Nazdárek! Já jsem tak trochu nemocná, takže doufám, že to na mě není moc vidět ani slyšet a pokud jo, tak se omlouvám. Každopádně to vypadá, že většinu dnešního dne strávím asi v posteli. Ale víte co? To vůbec nevadí, protože za dveřma je říjen a to znamená jediný a to, že se blíží Inktober. Pokud nevíte, co je Inktober, tak je to taková říjnová výzva, která se pořádá už spoustu let a jde vlastně o to, že se každý rok zveřejní 31 slov nebo témat a vy každý den v říjnu máte nakreslit právě obrázek na to téma toho jednotlivého dne. Já jsem se Inktoberu účastnila už hodněkrát a pokaždý to skončilo někdy během prvního týdne, protože jsem prostě nakreslila třeba 5 obrázků a pak jsem už neměla dost času. Takže jsem se rozhodla, že letos začnu trošku s předstihem a jelikož se ty témata zveřejňují už v září, aby měl člověk čas si připravit nějaký skici a nápady, tak to je přesně to, co budeme dělat dneska. Už tu mám připravený tablet, na papíře mám napsaný všechny témata. Abych si to udělala trošku zajímavější, tak jsem se rozhodla, že si vytvořím 2 takové hlavní postavy, které se budou objevovat v každé skice. Jsou to tyhle ty 2 duchové. A myslím si, že se to prostě hodí k tomu říjnu a k té podzimní a halloweenský náladě a taky mi přijdou dost takový univerzální, takže se budou moct nakreslit úplně v každém tématu. Doufám. První téma je knírek. Tak co kdybychom je nakreslili na nějakém veřejném místě, třeba na nádraží nebo tak, a ty duchové na sobě budou mít přestrojení a budou mít knírky a klobouk a noviny takhle, aby jako lidi nepoznali, že to jsou duchové. I když vlastně asi nejdou vidět, protože to jsou duchové. Jenom tu bude takhle ta malá holčička a ta je uvidí. Já myslím, že dobrý, ale dělala jsem to skoro půl hodiny a musíme trošku zrychlit. Takže se vrhneme na druhý téma a to je plést nebo tkát, že by duchové prostě pletly. Když jak by pletli, když nemají ruce. A co když někdo plete a spadne mu klubíčko a s tím klubíčkem si bude hrát kočka? Já nevím, jestli je tam toho pletení úplně dost na to, abych splnila to téma, ale kdo to bude hodnotit? Jedeme dál. Další téma. Koruna. To by nemuselo být tak těžký. Tak můžeme to udělat trochu v přeneseném významu, jakože duchové navštíví nějaký palác, kde vládne samozřejmě král. A král má korunu. Docela jedeme rychle. Teď číslo 4. Temný. Nebo šerý. To ve mně okamžitě evokuje nějaký temný les. To bude taková série obrázků duchové prozkoumávají svět. Pátý obrázek je srna. A ta by taky mohla být úplně ve stejném lesíku. Myslím, že jsme narazili na první zádrhel, protože číslo 6 je probodnout nebo prorazit. A já vůbec nevím. Ale jako vůbec. To je asi první téma, který pro teď přeskočím a vrátím se k němu později, protože mě fakt vůbec nic nenapadá. Další je mořská hvězdice. To zní jako, že se naši 2 malí dušíkové vydají do podmořského světa. Další slovíčko je lehkovážný nebo neohrožený. A upřímně taky vůbec nevím, takže místo abych se na tom zasekla, tak půjdeme dál a vrátím se k tomu později. Další máme heavy, jako těžký. Ale mě upřímně první, co napadlo, bylo heavy metal. Takže co kdyby naši duchové začali poslouchat heavy metal? Buď můžou být u sebe někde v pokoji a poslouchat jako Buď můžou být u sebe jako v pokoji a poslouchat ve sluchátkách metal, nebo můžou být na nějakém koncertě.
Ale upřímně koncert se mi asi kreslit nechce, protože tam bude spoustu lidí a mně se nechce kreslit spoustu lidí. Další slovíčko na řadě je zametat nebo uklízet. Co když ten jeden bude zametat a druhý v pozadí bude na tom koštěti lítat? Já vím, že oni ty duchové umějí lítat i bez koštěte. Bodnutí nebo žihadlo. Číslo 12 je jakoby rozdrcený. Mně jediný, co má něco společného s drcením, napadá jakože nějaká bába kořenářka nebo čarodějnice nebo něco takového, která drtí nějaký byliny v hmoždíři a vyrábí z nich lektvary. Já vůbec nevím, jestli se to slovo vůbec může používat v angličtině v tady tom kontextu. Další je číslo 13, pít nebo pití. Možná bychom duchy mohli poslat na pláž. Budou tam pít takovýto pití z kokosu s brčkem. Pojedou na slonovi. Já jsem se tu na jednom zase zasekla a nemůžu nic vymyslet, takže jsem se rozhodla, že ty, u kterých hned nevím, co nakreslit, tak prostě teďkonc přeskočím. Udělám ty, na který už mám nápad a k tamtěm se pak když tak vrátím. Mám tady téma polární. Další slovo je rivalové. A myslím, že by naši duchové mohli v něčem soutěžit, v nějaký hře. Třeba člověče, nezlob se. Další, co se mi tady líbí, je světluška. To si myslím, že by mohlo být jako naopak celý černý a ty obrysy by mohly být bílé. Chápete? Já vám to ukážu hnedka. Jako další tady mám tlačítko anebo knoflík. A jelikož jsem nedávno viděla koralínu, tak mě napadlo, že můžu udělat duchy ve světě koralíny a budou mít místo očí knoflíky a všude budou knoflíky. Teď bych chtěla udělat výbuch a to si myslím, že by mohl být obrázek sopky. Zbývá mi 14 obrázků z 31, takže jsem za půlkou. Ale musím říct, že už mi to vůbec nejde, takže si dám pauzu a vrátím se k tomu někdy později. Je druhý den a mně se trochu zkomplikovaly plány, protože jsme s Martinem tak trochu spontánně přesunuli takovej týdenní výlet po Česku, který jsme plánovali kvůli počasí. A dneska jsme se rozhodli, že vyjedeme zítra v 6 ráno. A máme spoustu práce, kterou musíme stihnout předtím, než pojedeme. Takže já teď mám asi tak 1,5 hodiny na to, abych dodělala to, co stihnu dodělat. A co nestihnu dodělat, tak s tím si budu muset poradit asi až v říjnu. Já jsem si to tady otevřela, chybí mi těch obrázků 14. 14 skic asi nestihnu. Ale pokusím se stihnout, kolik to půjde. Ještě jsem zapomněla říct, že jsem se s mým chytrým mužem poradila o nějakých tématech, u kterých jsem si nevěděla úplně rady. A dostala jsem nějaký dobrý nápady, který určitě zužitkujeme. První, tady mám otrhaný, což je v angličtině regit. A Martin mi řekl, že existuje hrozně známá písnička o Van Goghovi a o jednom jeho obraze, ve který se právě zpívá Regit Man in Regit Clothes, něco takového. Takže jsem se rozhodla, že na tohle téma nakreslíme duchy v galerii, kde se budou dívat na Van Goghovy obrazy. Další.
chyba nebo omyl. Martin říkal, že jediný, kdy to slyšel používat tohleto slovíčko, je v šachách, že se často používá v šachách. Takže bych nakreslila šachy. Šachy v životní velikosti. Jeden pojede na jezdci. Další. Ornate. Mně upřímně první napadlo jako vánoční stromeček, že ozdobuju vánoční stromeček. Další je deal, takže dohoda nebo nějaký uzavřený obchod. A mně se upřímně vůbec nelíbily žádný nápady, který jsem na tohle téma měla. Takže mě napadlo, že možná udělám ty duchy jako v supermarketu. Peklo. Peklo by mohlo být jednoduchý. Prostě budou v pekle. Budou tam čerti a budou vařit nějaký lidi prostě. Kosterní. Původně jsem myslela, že by byly na nějakých archeologických vykopávkách, ale spíš si myslím, že by se mi líp kreslilo, kdyby to bylo v nějakém muzeu a koukali se na nějakou kostru nějakého dinosaura. Ty velký kostry vždycky jsou zavěšený na nějakých takových špagátech, že jo? A jak jim drží dohromady páteř? Uděláme ty úplně poslední, ty mi přišly docela jako jednoduchý. První tu máme lekce, tak to uděláme duchy v nějaký školní třídě. Další je opuštěný, neobydlený. A to mi přijde, že bych právě mohla udělat takový ten standardní strašidelný opuštěný dům, ve kterém straší. Poslední z těch dní je cena. A to jsem si myslela, že bychom mohli dostat nějakou medaili nebo pohár za to, že jsme dokončili Inktober. Jestli ho dokončíme. Myslím, že mi zbývá něco kolem 5 obrázků, ale za prvý na ty další témata už mě absolutně nenapadá, jaký ilustrace dělat. A za druhý už budu muset končit. Já doufám, že se vám aspoň nějaký moje nápady a skici líbily. A pokud se rozhodnete účastnit Inktoberu, tak vám držím palce, abyste to zvládli. Já se na vás budu hrozně těšit v dalším videu a hlavně na konci října, až uvidíme, jak to s tím mým Inktoberem dopadlo. Tak, čau. No dej pác. Pác pořádně. Dej mi pác. No pojď sem. A dej pác. Pác. Dej pác. No jo.